Vítejte u pondělního vysílání filmových novinek. A lidi, co na to koukají na YouTube, tak máte smůlu. Za pondělí si dosaďte, co chcete. Tak už to nezdržujme a pojďme na to. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. Dozvíme se, co se chystá ve světě sci-fi a fantasy. Na DVD a Blu-ray očekávejte vše od pohádek až po krvavou akci. Téma přiblíží legendární sci-fi seriál o 14 dílech. Tak se nezdržujme a pojďme rovnou na novinky. A mystery Robopokalypsa, American Sniper, Thank You For Your Service a hromada dalších. To jsou projekty, o které se zajímal Steven Spielberg. Některé převzali jiní režiséři. Spielberg se teď nicméně hodlá soustředit na dva filmy. První uvidíme už v říjnu příštího roku. Jedná se o zatím nepojmenovaný thriller ze studené války. Tom Hanks si v něm zahraje právníka, jenž musí dostat amerického pilota z ruského zajetí. Půjde o volnou adaptaci skutečného příběhu. Ten je známý jako aféra U2. Scénář Spielbergovi dodají bratři Coenovi. Ti stojí třeba za filmem Big Lebowski. O necelý rok později, v červenci 2016, se pak dočkáme adaptace dětského románu Obr dobr. V něm se malá holčička a hodný obr vydají bojovat proti zlým, masožravým gigantům. Scénář sepisuje Melissa Mathinson. Doufejme tedy, že dopadne o něco lépe, než třeba singerovský propadák Jack a obři. You master. Jason Momoa, známý jako Ronan z Hvězdné brány, ušel dlouhou cestu. Jeho Barbar Conan moc fanoušků nenadchl. I záporácká role v akční Bčku Jedna mezi oči mnoha lidem unikla. Momoa se pak usídlil v úspěšném seriálu Hra o trůny. Jako Khal Drogo byl nevídaným domorodým živlem a možná proto se o mladého Havajana začaly zajímat komiksové adaptace. Roli Draxe ve Strážcích galaxie prý odmítl. Avšak zvěsti o tom, že by si měl zahrát Aquamana v nadcházející týmovce Batman vs. Superman Dawn of Justice ne a neutichnout. Sám Momoa se jim několikrát vysmál. Komiksový král Atlantidy ho vážně nezajímá. Teď ale internet pobláznila zpráva, že celou dobu jen mlžil a nakonec si ho přeci jen zahraje. Kde je pravda? Nejspíš se ji dozvíme v červenci na Comic-Conu. Za rok se tedy asi vážně seznámíme s velkou částí supertýmu od DC Comics. Mezi jednotlivými díly hororové série Resident Evil vždy byla přibližně tříletá mezera. Pětka měla premiéru v roce 2012. Dá se proto očekávat, že se šestky dočkáme už příští rok. Dost možná to ale bude naposledy. Prozatím není jasné, o čem šestka bude. Měla by ale navázat přímo na konec předchozího dílu. A jaký je onen výmluvný název? Podle nejnovějších zpráv Resident Evil poslední kapitola. To zní dost definitivně. V hlavních rolích se přirozeně znovu počítá s Milou Jovovič. U dalších herců se zatím neví. V téhle sérii se definitivně neumírá a přežití nemusí nutně znamenat návrat. Pokud ale šestka vydělá, nepochybně brzy dojde na ohlášení další trilogie. Přednedávnem nás opustil americký herec, hlasatel a dabér Casey Kasem. Mnozí z vás si budou pamatovat hlavně jeho hlas, ten totiž propůjčil Shaggymu v animovaných seriálech Scooby-Doo. Podle serveru Deadline by však studio Warner Bros. Rádo natočilo reboot. Ten by měl opět kombinovat živé herce a počítačové animace. Zatím se o projektu neví prakticky nic. Scénárista Randall Green byl povolán k přepracování známých animovaných postaviček nového dobrodružství. Jednalo by se již o třetí snímek s živými herci. První se jmenoval jednoduše Scooby-Doo. O dva roky později přišlo pokračování s názvem Scooby-Doo Nespoutané příšery. Oba filmy se však nesetkaly s příliš velkým úspěchem. Dá se tedy očekávat, že se nikdo z předchozího hereckého obsazení nevrátí. Teď jen, aby se to povedlo. Fanoušci této detektivní party si pak určitě přijdou na své.
Vítejte na festivalu ročních období. Ve Hvězdné Roklince je Velká noc. Je fajn, začněme něčím, co potěší jak ty nejmenší, tak ty, kteří se jako děti cítí. Co to má za divoký účet? Snímek Zvonilka a Piráti nás zavede do země nezemě, domova slavného Petra Pana. Děj se ale odehrává ještě před jeho příchodem a zaměřuje se na malou vílu Zvonilku. Ta se vydává po stopách víly Zariny, která ze světa víl uteče s kouzelným modrým prachem. Spolčí se se zlými piráty a společně křižují moře. Zvonilka tak spolu se svými přáteli bude muset bojovat s nelítostnými piráty, vedenými mladým plavčíkem Jamesem. Potěšit vaše děti dárkem v podobě DVD můžete už 16. července, kdy u nás Zvonilka a Piráti vychází. Nevěřím svýmu voku. Zvonilka a Piráti. Lone and defy me. I'm not alone. Co byste řekli na menší apokalypsu s možností se pořádně vykoupat? Noé a jeho rodina se na jednu takovou pohromu chystají. Díky vizím, které Noéma provází ve snech, ví o katastrofě a začne se na ní připravovat. Pro záchranu své rodiny a všech živočišných druhů postaví největší loď starověku. V hlavních rolích se objeví Russell Crowe, Jennifer Connelly, Anton Hopkins nebo Emma Watson. O režii se postaral americký režisér Darren Aronofsky, oslavovaný za snímek Černá labuť. Na biblickou katastrofu v novém podání se budete moci podívat od 30. července, kdy u nás vychází na Blu-ray. Choice is in your hands, Noah. Vzpomínáte si na hodiny dějepisu, kdy vám učitelé vyprávěli o válce mezi starověkým Řeckem a Perskou říší? I když se určitě snažili, z filmu 300 bitva u Termopil, který vyšel před 8 lety, si toho jistě pamatujete víc. Válka s Perzí totiž po Termopilech neskončila a proto přichází filmaři s volným pokračováním, které má podtitul Vzestup říše. Nejde o přesné pokračování. Ve filmu sledujeme udatného řeckého generála Temistokla. Ten se už během střetu u Termopil snaží přesvědčit ostatní vládce řeckých států, že je nutné sjednotit armádu a bránit se proti útočící Perzii. Největší starověkou námořní bitvu si můžete vychutnat na Blu-ray a DVD od 9. července. Největším hitem poslední doby je bezesporu adaptace knižní fantasy série Písně ohně a ledu, Hra o trůny, produkce HBO. Tento středověký příběh z prvky fantasy si po celém světě našel obrovské množství fanoušků a v současnosti nemá na poli televizní zábavy konkurenci. Sledovanost jednotlivých dílů pohybujících se kolem 7 milionů diváků hovoří za vše. Pokud se i vy chcete vydat do světa plného starých, vznešených rodů a zažít soupeření o železný trůn, vykovaný ze zbraní poražených nepřátel, pak se těšte, protože tři série Hry o trůny vychází na DVD 30. července. Již za chvilku se můžete těšit na letní trháky, které překvapí jak mrňata, tak i teenagery. Už 3 roky uplynuly od poslední novodobé variace na téma geniálních lidopů, filmu Zrození planety opic. Za tu dobu jste se možná přestali v pavilonech opic paranojně ohlížet. Teď ovšem znovu dostanete důvod. Do kin se totiž chystá pokračování, a to Úsvit planety opic. Děj se odehrává zhruba 10 let po prvním filmu. Lidstvo je, jak jinak, zdecimováno smrtícím virem. A opice, které zatím hrály druhé housle, se najednou dostávají do popředí. Je tu totiž šance stát se dominantní rasou. To si však zbytky lidské rasy nechtějí nechat líbit. A tak dojde na boj o moc, o život, o samotnou existenci lidstva. 10letý posun v ději slibuje také nové postavy. A těšit se můžete i na opice na koních. Pokud vám jsou tedy lidoopy blízcí, můžete vyrazit do kina. Už 17. července na Úsvit planety opic. Animals! No! Don't shoot!
vypukl lesní požár. Honem chlapi, nakládat! Letos v létě. U druhých pokračování ještě chvíli zůstaneme, jen hlavní hrdinové budou o něco méně realističtí. A i film celkově bude mnohem veselější a také určený pro mnohem mladší publikum. Těšit se totiž můžete na Letadla 2 s podtitulem Hasiči a záchranáři. Náš hrdina Prášek se tentokrát dozví, že zřejmě bude muset skončit se závoděním. Neopravitelné poškození už mu prostě nedovolí létat naplno. Nechce se ovšem smířit s osudem práškovače, proto se rozhodne, že pomůže zachraňovat životy jako člen záchranářského sboru. A nakonec možná dostane příležitost ukázat, že je skutečným hrdinou. Opět se dočkáme roztomilých kreslených letadel a autíček a nebudou chybět ani krásné animované scenérie, které sice budou chvílemi v plamenech, ale nakonec všechno dobře dopadne. Pokud se vám tedy jednička líbila, rozhodně musíte vidět i dvojku. Do kin můžete vyrazit už 17. července. To se totiž na přistání chystají Letadla 2, Hasiči a záchranáři. Odkud každý odlétá. Letíme přímo do prostřed požáru. Hey. Hi. It's a fabulous neighborhood. Život na předměstí slunného Los Angeles může být pro někoho splněný sen. Ti společně vychovávají svou první dceru v malém rodinném domku. Užívají si, co mají a věří, že to nikdy neskončí. Když zjistí, že budou mít nové sousedy, jsou z toho doslova nadšeni. Trochu nečekané překvapení pro ně je, že se z nových sousedů vyklube vysokoškolský spolek. Bratrstvo vedené Hezounem Tedim. OK, řeknou si Mac a Kelly. Buďme v klidu a pěkně tu přivítejme. Vše probíhá perfektně a večer na prvním uvítacím mejdanu se všichni zpřátelí a slíbí si přátelství až do smrti. Jenže ouha, hned druhý večer mejdany pokračují a Mac s Kelly nemohou uspat svou dcerku. Rozhodnou se tedy pro radikální řešení volat policii. Když však tedy zjistí, že Mac s Kelly nedodrželi slib, je z toho velmi, ale velmi zklamaný. A právě v ten moment je vykopána válečná sekira a do boje se vstupuje s plným nasazením na obou stranách. Manželský pár si zahrál Seth Rogen a Rose Byrne. Jako pár fungují překvapivě dobře, jen budete někdy přemýšlet, v jakém vesmíru by se tihle dva mohli dát ve skutečnosti dohromady. Seth Rogen je prostě Seth Rogen a vždy se drží svého stylu. Nemá problémy s improvizací během natáčení. Tady si Seth nechal majstrštyk na poslední scénu. Rose Byrne, kterou si můžete pamatovat například z filmu X-Men první třída nebo Troja, tu opravdu potvrzuje spojení druhá polovička. Ani chvíli tu nehraje druhé housle a Seta s přehledem doplňuje a u některých jejich scén budete doslova valit oči. Jako úhlavního nepřítele uvidíte Zaka Efrona. Ten se posledních pár let snaží vymanit ze stínu nálepky Disneyho dětí a jít dál v herecké kariéře. I teď však dívky budou zasněně vzdychat, když Zak vypne svá vypracovaná prsa. Je ale vidět, že si tuhle záporáckou roli užívá a jde do toho naplno. Potvrzuje to i zlomenina ruky, kterou si přivodil při natáčení bojové scény s Davem Frankem. O režii se postaral Nicholas Stoller. Ten původně psal scénáře k filmu jako Yes Man, Gulliverovy cesty, Mapeti nebo Dostaň ho tam. To byl zároveň jeden z jeho prvních filmů, který i režíroval. Tady Nicholas dokázal velmi dobře ukočírovat parádní letní komedii stylu Prci, prci, prcičky nebo Projekt X. Pokud jsou tedy tyto komedie vaším šálkem čaje, tedy spíš půl litrem piva, určitě si na Sousedy zajděte do kina. I've seen some horrible things. Nothing that can't be explained by human nature. Kde bych asi tak měl začít? Když jdu do kina na horor, čekám dvě věci. To, že se mě bude film snažit vyděsit a to, že se budu dost lekat. Nemám ani nejmenší strach z toho, že bych se měl doopravdy bát. To se mi snad ještě nepovedlo. Snad jen u Paranormal Activity 5. Jsem se bál, že ten film nikdy neskončí. To je problém dnešních hororů. A Chraň nás od zlého není výjimkou. Přišel jsem, sednul jsem, kočka, netopír, pes, děsivý obličej. Prostě... co? Můžu rovnou jít do strašidelného domu a bude to rychlejší a levnější. Zážitek strachu a obav z toho, co může přijít. To je to, proč se dívám na film. Tenhle má ale v sobě tolik klišé a opravdu je to přehlídka. Nikdy jsem jich víc pohromadě neviděl. Tenhle film má v sobě tolik klišé, že už od 25. minuty budete vědět, jak to skončí. Přijde nová postava a vy si řeknete, no jo, tak tenhle je taky posedlý. Jo a tenhle umře. Tečka. Po půl hodině můžete jít domů.
Co je ještě horší, ani si to nezapamatujete. Nemáte proč. Jediné, co jsem si z filmu odnesl, byl nutno podotknout dost epický konec, který určitě stál za útrapy před ním. Všechno ostatní je průměrné až podprůměrné. Ze začátku se to tvářilo dokonce i jako dobrý akční film se super drsným policistou, který má svého ještě drsnějšího parťáka a spolu vám vlastně vysvětlí zápletku už od začátku. Wow, on má nadpřirozené cítění, to by mě nenapadlo. A co? Ten super akční parťák umře. Wow, nemám slov. Jo a pozor, tohle byl spoiler. Jak jsem říkal, nemějte strach. Ad jedna, to stejně zapomenete. Ad dvě, vám to prostě dojde hned, jakmile ten film pustíte. Na druhou stranu, protože musíme přece najít nějaká ta pozitiva, je to perfektní na párty. Něco, co si chcete pustit, když se vám nechce přemýšlet. Dobře zpracovaná akce, plná jednoduše provedených jumpscarů a totálně prokouknutelných klišé. To se filmu musí nechat. Kamera je dobrá, herecké zpracování je na poměrně vysoké úrovni a všichni jsou tam drsní na svalení a dámy, ten kněz. To je panečku kus. Suma sumárum, chcete sofistikovaný, kvalitně provedený horor plný záhad a na konci s pěkným cliffhangerem? Nope, tady ne. Tohle je jednoduché, rychlé a přímé jako střela. Do určité míry i k pobavení a ti herci jsou prostě zatraceně pěkní. Plus ten konec je tak strašně epický. Vážně, nečekal jsem, že scéna exorcismu může být tak dobře propracovaná. Je to naprosto jednoduché a předvídatelné, ale na druhou stranu naprosto uspokojující. Doporučuji na hororové noci a maratony. Sergeant Malcolm Reynolds, Balls and Bayonets Brigade. Big, tough veteran. Pokud jste ještě neslyšeli o seriálu Firefly a přitom máte rádi tématiku sci-fi, nastražte uši. Pokud nemáte, nastražte je taky. Nejedná se totiž o klasický seriál o objevování nových planet a mimozemšťanů nebo o putování časoprostorem do dalekého vesmíru. Pevně se připoutejte a nasaďte kovbojský klobouk. Odlétáme. Pro fanoušky sci-fi seriálu je zhlédnutí Firefly něco jako absolvování povinného základního výcviku. Bez něj se nedoporučuje pouštět se dál. Téměř vždy, když budete hledat něco o svém oblíbeném sci-fi seriálu, narazíte nějakým způsobem na Firefly. Obrázky, narážky, přirovnání. Proč je tedy tento seriál mezi komunitou tak populární? Joss Whedon, který seriál stvořil, se pokusil dát dohromady několik naprosto rozdílných věcí. Science fiction, tematiku westernu a čínštinu, ovšem s přísnými pravidly. Při takové kombinaci můžete dosáhnout jen dvou možných výsledků. Ohromnou pohromu nebo ohromný úspěch. Určitě vám již došlo, že v tomhle případě se stalo naštěstí právě to druhé. Firefly provádí diváka osudy vesmírné lodi Serenity a její posádky, která je při blížším pohledu opravdu pozoruhodná. Kapitán Malcolm Reynolds spolu se svou zástupkyní Zoe, pilotem Veshem a mechaničkou Kaylee jsou pašeráci. Spolu s nimi cestuje Inara, povoláním společnice, které díky Serenity dokáže zvládat větší klientelu. Bouchačem této skupiny je pak výbušný a zbraně milující Jane, který je ve skupině hlavně kvůli penězům. Jednou se kvůli finanční krizi rozhodnou na Serenity ke svému ilegálnímu zboží přidat i legální převoz cestujících, kteří míří stejným směrem. Po začátku cesty se však ukáže, že i oni mají svá temná tajemství a možná, že i to, co převáží, není tak úplně v pořádku. Skupina se tak rozroste o doktora, jeho mladší sestru, o kterou se velmi zajímá Aliance a Pastora. Skupina se tak rozroste o doktora, jeho mladší sestru, o kterou se velmi zajímá Aliance a o Pastora. Nezvyklá skupina zcela odlišných lidí má však jedno společné, vyhnout se všude přítomné Alianci. Když si ale seriál vyhledáte, zjistíte, že má pouze 14 epizod z roku 2002 a 2003. Kde je tedy ten ohromný úspěch? A dá se tak vůbec nazývat seriál, který byl zrušen po jedné jediné sezóně? Seriál je oblíbený obzvláště pro osobité charaktery postav a silný příběh s originálními prvky. Firefly je typ seriálu, u kterého se zasmějete, ale i zatajíte dech. Nebojí se ničeho, ani z prostých nadávek, které jsou ovšem pro jistotu vždy v čínštině. Zajímavostí je, že jako jeden z mála seriálů bere v potaz, že ve vesmíru se nešíří zvuk.
Při naprosté většině záběrů ve vesmíru je tak ticho jako v hrobě a scény tím nabírají na síle. Odkazy na seriály můžete najít dokonce i v ostatních seriálech a nejen sci-fi. Zmínek o Firefly se dočkáte například v seriálu Teorie velkého třesku, Community a Malá loď, nápadně podobná Serenity se v pozadí proletí i v minisérii Battlestar Galactiky, v detektivním seriálu Castle, ve kterém hraje hlavní představitel Malcolma Reynoldse, Nathan Fillion, je dokonce hned několik narážek. Proč tedy seriál, který očividně svým způsobem žije dodnes, byl zrušen? Odpověď je jednoduchá. Fox. Tato americká televizní stanice je známá pro svou oblibu rušení seriálu ještě dříve, než mají šanci se rozjet. Důvodů bylo více. Firefly doplatilo například na špatné zařazení do programu, kde mělo nesmyslně obstát proti reality show o hledání nové zpěvácké hvězdičky, o které samozřejmě znovu nikdy neuslyšíme, a proto tomu, obzvláště v Americe, nemělo v té době šanci téměř vůbec nic. Důležití lidé ve Foxu porovnali čísla a osud Firefly byl spečetěn. Sám tvůrce, režisér a scénárista seriálu Josh Whedon je takovou popelkou ve filmovém průmyslu. Pracoval dříve na spoustě projektů, dokonce i na prvním dílu trilogie X-Men, kde se mu z celého scénáře dostali do filmu pouhé dvě věty. Dále konzultoval scénář ke čtvrtému dílu Vetřelce a spolupracoval na Příběhu hraček. První větší projekt, který mu vyšel, byl seriál Buffy, Přemožitelka upíru. Odvysílalo se 144 epizod a vznikl spin-off, který po pěti sériích stanice ukončila. Josh se pokusil o návrat mezi seriály v roce 2002 právě s Firefly. Po jeho zrušení ale získal podporu u fanoušků a zkoušel další a další projekty, které nakonec psal právě pro ně. Neutuchající popularita u Community nezůstala samozřejmě bez povšimnutí. Joshovi byla z Hollywoodu nabídnuta možnost režírovat film Avengers a také jeho další dvě pokračování. To jméno vám na začátku přišlo povědomé, že? Teď už asi víte proč. Vraťme se ale k osudu Firefly. Joss se nevzdal a zkoušel prodat námět alespoň jako film. To se povedlo v Universal Studios. V roce 2005 přišel do kin film s názvem Serenity. Příběh filmu byl veden tak, aby uspokojil jak věrné fanoušky seriálu, tak i nové diváky. Film měl mít premiéru v kině i u nás, ovšem projekce byla nakonec zrušena a film šel přímo na DVD. To je přesně důvod, proč nemůžeme mít hezké věci. Firefly je seriál, kvůli kterému se dokonce pořádala komunitní sbírka pro vykoupení práv. Ta byla nakonec zrušena kvůli nedostatku podpory od tvůrců, i když se vybralo přes 1 milion dolarů. Dodnes se jeho název skloňuje na akcích, v současných projektech prodávají se DVD a doporučuje se známým. Otázkou možná zůstává, co by se stalo, kdyby seriál pokračoval? Byl by stále takovou legendou? Nebo by běžel tak dlouho, dokud by se nakonec sám zcela nevyčerpal? Kdo ví, možná jeho oblíbenost pramení nejen z jeho originality, ale i z jeho osudu. Nic to však nemění na tom, že i tak si můžeme seriál plně užít. You know that girl. Tak a jsme opět u konce. Příští týden se těšte na recenzi Všiváci. Narozeniny bude slavit akční sci-fi hrdina Tom Cruise. A samozřejmě se můžeme těšit na hromadu dalších novinek ze světa filmů. Takže nezapomeňte, filmové novinky jsou nyní každé pondělí od 21.25 na televizi Relax.